Přeji dobrý den, já vás vítám u dalšího pokračování mé série ze hry SnowRunner. A dnes se pustíme do další zakázky. V podstatě není to poslední z té dějové linie hasičská stanice, ale předposlední, ale poslední hašení požáru na této mapě. A tentokrát nemáme dovést jenom vodu, ale i balený písek. Já jsem přemýšlel, jak to udělat, celkem potřebuji dovést 6600 litrů vody. To znamená, ani ten dvojitý návěs, který jsem používal minule, by mi nepomohl, stejně bych musel jít dvakrát. Takže jak já to udělám? Vezmu tadyhle za Derry Longhornem cisternu, to je 3700 litrů, a do vleku vezmem tady toho Zixe a tu cisternu za ním. Čímž bychom měli mít dohromady dost vody a měl bych to všechno zvládnout na jednu cestu. Tak jediný problém je, že tady nemám moc paliva, ale to já jsem si vyřešil tak, že jsem si dotáhl tu cisterničku, která je u lomu k cestě, aby jsme to měli po cestě, takže by neměl být problém, v nejhorším případě si trošku paliva dotankuju z toho Zixe. Tak, takže načerpám nejdřív tady plný návěs vody, popojedu s tím kousek dál. Zaber, nějak se tím moc teda kámo nechce. Tak, dobrý. Vyměníme auto. Aha, nevyměníme, já už jsem moc daleko, nevadí. A tady načerpám teda vodu jak do Zixe, tak do té cisterny. Čímž nám sice trošku vody zbyde, ale to nevadí. Tak, zaháknu to. Jdu prostě za to. Já teď nevím, jestli budu muset používat motor, ne, to jsem nechtěl, vyměnit auto. Jestli, nebo to utáhnu všechno tím Derry Longhornem, to už nevím, ale připojíme to za sebe. Já už jsem to tak jednou táhnul, jestli si pamatujete, jo, ale uvidíme. Nechme se překvapit. Tak, teď jedu vůbec správnou cestou? Ano, jedu. Tankujeme hned tady. Je to kousíček, tak já pro boha na těch 115 litrů tam snad dojedu. No a pak horší bude se probíjet teda tam zadem. V podstatě ta cesta by měla být v pohodě až na tu poslední pasáž. To znamená sjet z dolů k té cisterně, pak už zase továrně, pardon. Od té továrny dál už se zase dostaneme lehce. To už asi ten sjezd udělám pak samostatně, jo. My to takhle dojedeme v konvoji jenom tam nahoru, na ty skaliska nad tou továrnou a potom to asi už vemu samostatně. Což bude jenom voda, pak samozřejmě ještě musím... Tak, cisternový přívěz, Derry Longhorn, super. Nebudu tankovat do toho Zixe, já stejně nemám zapnutý jeho motor momentálně a ten má paliva dost, takže má nějaký 60% měl, takže to by mělo na to, aby dojel od těch skalisek nad továrnou tam k tomu místu, kde bude masit, to si myslím, že pojde. Pojedem pomalu, pravda, nevím, jestli tu zakázku stihnu dneska celou, rád bych, ale je to hodně ježdění. Takže to nemohu zaručit. Prostě pojedem, dokud se nezačne smívat, pak to ukončím. Jo, tady ze začátku máme hodně bahna, takže tady to bude horší. Jakmile minem tady ty křižovatky vedle té řeky, tak to bahna ubyde a už by to mělo být v celku v pohodě. Ale tady ten začátek prostě musíme nějak přežít, no. Pěkná kolona, no, ale ani tam nevidím přes ten návěs. Já ani nebudu se pokoušet dávat háčko, jo, táhnu přece jen za sebou velkou váhu, takže pojedem prostě na redukci s uzávěrkou a teprve se dostaneme na pevnou cestu, tak se pokusím tam vrazit háčko. Jestli to ani teda pojede vůbec.
Já jsem velice zvědav, jak dojedu hlavně k tomu poslednímu místu, protože tam jsou ty pařísky a já to vidím dost špatně, ale uvidíme. Uvidíme, nebudu předbíhat událostem, ještě tam zdaleka nejsme a hodně dlouho nebudeme. No, tady hezky. Aha, tak tohle budu muset... Já už jsem selek, že to budu muset brát samostatně, že jsem tam zapad, ale naštěstí se mi auták rozjel zase. Takže jsme na dobré cestě. No a tamhle, jak vyjedu, už by měla být ta cesta lepší. Tam už nebude bahno. Tady ještě tuhle tu poslední tady úžlabinku bahnitou a tady už by to mělo být i pevnější. Takže já to tu vytáhnu ještě úplně z toho bahna. No, do toho kopce asi háčko nemá smysl dávat, takže až vyjedem nahoru, jestli vůbec vyjedem nahoru. Jo, ona by možná byla nějaká lepší cesta, ale popravdě se přiznám, že jsem ji nenašel, protože tam prostě jsou ty jediný sjezd, který je zhruba někde uprostřed, jsou tam ty serpentinky, který jsme jeli minule a tam se teda propletat nechci tentokrát. Jinak tam vlastně žádná jiná cesta není, až tak silnice, ta asfaltka na druhém konci, nebo ještě se dá tam kolem toho skladiště, pravda, no. Myslím, že by to byla nějaká úspora strašlivá. Já koukám, že pojedu furt na tu redukci, protože furt nenacházím místo, kde bych si troufal zařadit lepší, jako vyšší rychlost. Vždycky tam něco je, buď krpál, nebo kaluš, nebo bahínko. Nic no, tak pojedem pomalu, ale jistě. Šplháme stále, abychom pak na konci zase museli sjíždět dolů. A to už se nedá nic dělat, no tak. Tak to tady prostě je. No a až teda všude dovezem vodu, tak tam mám připravená dvě vozidla. S jedním vyberem tady valený písky 4 z jednoho skladiště. A na druhém mám naložený dva balený písky, který jsem si dovez ze skladiště z té druhé mapy. Čím jsem teda balený písky úplně kompletně vybral. Jestli bude ještě někde úkol, kde budou potřeba balený písky, tak nevím, kde je seberu. Tak, no tady bude možná malinko problém, protože já tady musím najet na ten most takhle trošku na šikmu a nevím, jestli on pojede za mnou. Musím to hodně pozorně sledovat, abych neschodil dolů. No, vypadá to dobře. Ale, tak teď bych mohl zkusit tam dát to háčko už konečně. Tak, tady mám cisternu s troškou paliva, což je v pořádku, tu já nechci teď využívat, mám ji tady, schválně jsem ji tu nechal, abych ji pak mohl použít, až pojedem ten úkol opuštěný přívěs, jo, protože Tatra nemá v sobě už moc paliva, takže abych tam mohl dotankovat, tak to jsem si tady nechávám na to. Jinak už bych ten přívěs dal do hájíčka zeleného dávno, no zase kopeček. No jo, no, ale musím to vědět, nedá se nic dělat, tady prostě dal jsem se na boj tuhletou cestou, tak musím vybojovat. Už to nemáme daleko, tam na to rozcestí, tuhle ten úsek už znáte, tady doprava je odbočka k té zásobárně vody, teď nevím její číslo, jestli je to šestka nebo která, ale
tam my nejedem, to už nemá smysl si přeposílat tu vodu, když stejně musím nakonec ve finále ujet celý ten úsek. Tady jsou ty poházení kontejnery, no a tam teda zanecháme prozatím milého Zixe, který se mi tady možná stejně pověsí na skálu, nepověsí. A pojedeme teda samostatně k těm třem místům požáru. Já tedy jedu z druhé strany, takže nejbližší místo je právě takovýto obtížný mezi těma stromkama, který bych chtěl teda spíšit až na konec, opravdě, ne na začátek. Takže otázka, jestli já to nevemu od toho nejvzdálnějšího naopak. Možná, že jo, přijde mě to rozumnější skončit u toho problémovýho. Abych už pak nemusel totiž se tam odsaď dostávat. Jo? To já se pak u toho vystekám hezky mimo záznam, jo? Až tam budu se vymotávat odtud, ale nemusím vám to ukazovat ve videu. Tak. A já teď jsem to tam někde bouchnul. Hele, dobrý, nic, odpojíme to a jedem dál samostatně. Ten se mi tam zahák, ale stejně jsem už tady v tom místě, kde už bych nemohl jet s oběma těma soupravama, to už bych jako riskoval, že to tady schodím, takže to sjedu takhle nejdřív s tou jednou, dojedem prostě tam úplně nejdál a plus teda na to trošku bližší místo. No a tam s tím Zixem a cisternou se teda budu prodírat, teda budu muset doplnit samozřejmě ještě to druhé místo a pak se budu prodírat mezi těma pařízkama. Tak tady mám vždycky problém to přejet, protože ať jedu jak chci pomalu, tak v 75% případů to tady vždycky bouchnu. Nevím proč. Tohle je možná těch 25% případů, kdy teda se to nestalo. Tak, dobrý, super, takže už teď už v podstatě jsem s tím jedním autem aspoň z nejhoršího venku. Můžeme v pohodě uhánět. Vlastně po silnici pořád, i když teda ona místama to není silnice. Až tam k tomu místu, kde je tam to prasklý potrubí, protože tam je to nejvzdálenější z těch třech míst, která máme zásobití vodou. Tak, teď tady jedu hezky v protisměru, ale kašlu na to. Můžu si to dát z kabiny. Stejně jedem po silnici krásný, tak teda kousek po asfalce, pak zase po blátivý cestě bude se to střídat celá tam. Tak. No, kdybychom jeli teda k tomu nejbližšímu místu, tak bych tady už musel vás za chviličku odbočit. Ale, jak říkám, to já si nechám na konec. Hezky tady přeskáčem přes to bahínko, hezky se mi toto naklání, ale co mám dělat? Když tady udělali takovouhle bahnitou jámu, tak tady máme to druhé místo, ale já jedu až tamhle k tomu třetímu a to už je jenom kousek tam pod tou nehodou vlastně. To budeme muset taky v nejbližší době udělat tenhle ten úkol. Odstranit tady ta vozidla a opravit. Tak, tamhle už nám svítí šipka. Takže se blížíme k místu první vykládky, nebo jak to nazvat. I když jenom částečné, protože jak říkám, ještě budeme potřebovat dojezt ten písek.
Tak, zajedem tady do triggeru. Dokonce jedu i ze správní strany, což se teda sám divím. Tak, takže jednu vodu máme vyřešenou. Teď mě ještě řekněte, jak já se tady otočím. No blbě, no to vím taky. No. To je tak, jak já to udělám. Tady přece se nemůžu otáčet. Přece to nebudu takový kus vycouvávat, to bych se z toho zbláznil. Tak to tady strčím do pangeitu, cisternu, co se dá dělat. A ber. Tak, teď už to snad nějak, hlavně se mi prosím tě nepřevrať. Tak, teď už to snad vytočíme. Ještě, že máme natáčecí zadní nápravu. No a vrčíme kousek zpátky, tamhle k tomu druhému místu. To neuhasím celé s touhletou cisternou, to stačit nebude. Takže tam ještě budu muset dojet s tím Zixem. Ale to je pořád menší oprus, horší to bude pak na tom třetím místě. Tak, takže tady musím zajet doprava. A kde pak máme to místo i klátky? Tady. Zrovna teda jako není jako nejlepší cestička tam, ale... Tak. Dobrý, tak tím jsem vyčerpal návěs. Já s tím zase samozřejmě vyjedu, protože si tady nemůžu zablokovat cestu. To by nebyl nejchytřejší nápad určitě. Nechám cisternu stát tady někde na silnici, nebo u silnice, nebo jak. No a přesuneme se do Zixe. No, když o tom tak přemýšlím, tady to nebude dobrý nechat, jo, protože já potřebuju ještě sem pak dovést ty písky a když to nechám tady, tak se tam samozřejmě budu překážet. Takže já to dám takhle. Tak, přesuneme se do Zixe. A pak tě mám. Tadyhle. Musím se tu vymotat tady, co jsem se pověsil o ten kontejner. A jedem. Frčíme tady s touhletou starou obstarožní ruskou károu, která nevím, jakými spletitými cestami se dostala až do Kanady. Tak, ještě tady sjedem do továrny. Já jsem už kolikrát přemýšlel, jestli bych tu továrnu neměl takhle vzít zkusit obět zprava, ale se nejsem jistý, jestli bych tam někde nezapadl. Tak, já to zkusím teda vzít úplně tou stejnou cestičkou, buď možná. Dobrý, zdá se, že jsme to dali bez poškození a můžeme uvánět jí s dalším nákladem vody. No a tím já si budu moct potom tu hasičskou techniku úplně odvést pryč, už ji nebudem potřebovat tady. Ale tím úkol ještě nebude končit, protože, jak jsem říkal, ještě musíme dovést písek.
tak hezky to frčilo po silnici a tady už samozřejmě bude poněkud horší. No, paliva moc nemám, 70 litrů, ale ono to bude stačit, ono to má 150 litrů nádrž, tak to je proboha o něco méně než půlka nádrže. No a jak jsem říkal, pak pojedem tady doprava, ale ne teď, to si nechám až jako poslední zastávku, abych to tam mohl někde už odhodit a nemusel ve videu se tady odsud dostávat nějak spletitě, složitě. A my zabočíme nejprve tady. Já tam možná i tady nepojedu ani s cisternou. Já tady cisternu odpojím, to mě totiž stačí na uhašení jenom to hasičský auto. Jo, cisternu tu pak dotáhnu až tam dolů. Tady zajedu jenom s tím Zixem, doplníme ten zbytek do, kolik tam potřebujeme, 700 litrů vody. No, hezky se mi to tu naklání. Tak, super, druhý ohnisko máme zásobený vodou. Hezky to tu tancuje. Ten byl trošku stabilnější, teda ten Derry Longhorn, popravdě, ale co, tak hezky vycouvej na silnici, kámo, a přáhnem vlek a jupí zpátky. No, vlastně kousek zpátky k tomu třetímu ohnisku. Tak, cisternu tady nech, tu bys asi neutáhl ten návěs stejně, tak, zaber. Tak, já tam nechci couvat, takže to udělám takhle fikaně, že si tady to tak zaháknu, trošku opojedu a pak to teprve připojím. Tak. Připojit přívěs a jedem. No, takže už zbývá jenom to poslední, nebo oni tady píšou místo podzemního požáru. No a potom ještě ten písek. No, tady mám teďkon auto s poněkud menší tonáží, takže možná tady ty klacky budou trošku na překážku, ale doufám, že ne. Co to tady poletuje? Popílek nějaký nebo... Tak... No a teď teda dojde na nejhorší. Musíme tady doleva a dávat bacha, ať se tady někde neseknu nějaký ty blbý spálený pařízky. Který černý na černým fakt moc dobře vidět není. Tak, tady máme našeho pejstára, kterého ještě upotřebím. Hele, doleva, tady je kus něčeho černýho. No a teďko mě řekněte, jak já se tam mám dostat, kudy tudy. Tady je Erigol. No, tak. No, to není zrovna nejlepší cestička. Možná mezi těma stromkama, že bych zkusil projet. Aha. Tak to asi nepůjde. Nám teda stejně pařízek koucháme, jo, ale... A já se tady nějak potřebuji dostat. Něco mě tam drží. Něco mě drží, takže já se musím vytáhnout.
hezký, moc hezký. A teď mi řekněte, co s tím. Levo pařez, pravo pařez. Ale no tak, musíš se mi tam pověsit, opravdu musíš. To je to jako, kdyby se tady aspoň bylo čeho chytit, že jo, ale ono není. Tak to jsem nechtěl, dobře. Ale já nemám palivo. Kam mi zmizelo, jak tu, že nemám palivo najednou? Si ze mě děláte legeraci? Kam mi najednou zmizelo veškerý palivo? Tak. No, zbylo mi nějaký, samozřejmě nějaká... voda. Ale s tím už asi teď moc jako neudělám, že jo? Ježiš, no, dobrý, hezký, hele. Jako, asi bych ten kmen normálně přejel, jo, ale... A ne, ne, nepadej mi, co to dělá? Proč se takhle překlápí, pro boha, co to je? Ten kmen mi tady vadí, no nic. Cisterna mě tlačí dopředu. Co to tady se zase, pro boha, děje? Nic, kašlu na to, nechám to tady. Nemá smysl teď se s tím trápit. Já si to tady prostě nějak budu muset odsud vyrvat. Nevím jak. Ale budu muset skočit do toho dělíku asi s tím nejspíš. Hlavně si teda budu muset sem dovést palivo. To mě jako vůbec jako hodně překvapilo, že najednou to palivo mi někam zmizelo. No nic, no tak. Asi byla spotřeba větší, než jsem čekal. Tak, já bych tady měl mít někde připraveného uskladiště, to bude tady u toho spodního, jasně. Tady mám u toho spodního skladiště Twin Steera. Nevím, jestli je to zrovna nejvhodnější auto, ale prostě byl tady, no, tak. Takže to řešit nebudu. Tak, takže naložím ty balený písky, všechny čtyři, které tu jsou. No a jdem. Jedem se zastávkama na doplňování paliva, protože tohle auto, jak víte, sami nejlépe je žrout. No a už nám se tady pomaličku šeří. Takže nevím, jestli to stihneme dneska celé. Docela o tom pochybuji a docela mě to mrzí, protože bych tu zakázku samozřejmě chtěl udělat celou. No a ji možná udělám celou a pak to nějak sestříhám, to video. Tak, tady teda ještě honem přeskočím vyměnit auto, dotankujem, už tady toho moc není, nevadí, co se dá dělat, to nechci, chci, já jsem moc daleko, to si ze mě děláš, kozy, doprče, vždyť je ten Twin Steer tady hned vedle. Tak, vyměnit auto. Trošku couvnu a dáme se tady cestičkou doleva. Teď teda jako popravdě nevím, jestli mám jet až na tu hlavní, nebo se zkusit proplejtat kolem té pily. No, co bude lepší? Prkneme na to, honem v rychlosti. Takže určitě pojedu tady a teď mám dvě možnosti. Buď tady odbočit doleva a brát to takhle kolem té Tatry. Jo, a tady vjet teda kolem skladiště. A nebo můžu, o tři možnosti vlastně, u Tatry to můžu vzít doprava na silnici,
Což bude asi nejlepší. Jo, já to tak udělám. U Tatry to vezmu doprava na silnici. Takže já se omlouvám, tady si ještě hodím značku, abych tu odbočku nepřejel a jedem. Proč to bude nejlepší udělat takhle? Protože já jsem už zapomněl, že jsem si tam připravil to druhé auto s těma dalšíma dvouma balenýma pískama, takže my ho můžeme vzít do vleku a kousíček to vzít zase společně. Čímž ušetřím malinko času. Tak, akorát musím teda dát pozor, abych to tady někde nevyklopil, protože Twin Steer, jak známo, sice je perfektní auto, silný auto, s dobrou průchodností terénem, ale s tím těžištěm je to teda horší poněkud. To je tím, že daň za to, že je to takhle dlouhý. No. Tak, teď je otázka, jestli já bych to neměl brát asi zleva. Tentokrát to vezmu asi tou levou cestou, protože tam ta pravá si myslím, že bychom se příliš naklonili. Že by to nemuselo dopadnout nejlépe. Tak, takže teď tady musím se protáhnout ještě tam kolem místa, kde tam stále je ten nízkoložný návěs, kde... Vlastně ne, my budeme otáčet možná před tím, zatáčet před tím místem ještě. Nízkoložný návěs tam není, já jsem si to spletl s tou druhou mapou, omlouvám se, kecám tady kraviny. Tak, tady je nějaká cesta, ale jako to moc jako cesta nevypadá. Vážně chci jet tudy? Nechci jet tudy. Takže změna plánu, tudy nejedu. Tudy nejedu. To ne, to bych vyklopil. To jsem... Na té mapě to vypadalo teda lépe, jo, ale když to tady vidím, tak tam nejedu. Radši to v obědu, no. Nevěřím tomu, že bych to tam projel, aniž bych to vyklopil, takže radši starou známou cestou, kde jsme mockrát jeli. Ale aspoň vím, že tahle cesta bude bez problémů, nebo neměly by tam být nějaké velké problémy, tak. Ještě mrknu jednou na mapu. Jasně, to už nemá cenu, ne, jedu na tu hlavní, to už nemá cenu teďkon jezdit tý Tatře, palivo mi snad bude stačit, aspoň doufám. Už nemá cenu teď zajíždět tý Tatře, to už by bylo zdržení a... Takže nejedem doleva, jedem tady mírně doprava a až tady se dáme vlevo a naší starou známou cestou tady přes tu rozdrásanou krajinu a takovou tou zatáčkou. A za chviličku budeme na hlavní. Tak, super. Musím se pochválit, protože to za mě nikdo jiný neudělá, ale abych se nepřichválil zase, aby to nedopadlo špatně ještě. Tak, dobrý, super. No, tady se teda dáme vlevo a až bude míjet auto s dalšími balenými písky, málem jsem to zakřik. Fuj. Tak ho vememe do vleku a dotáhnem ho, no vlastně ho potáhnem za sebou, no. Tak, super. Už
vypnout pohon všech kol, už jsme na asfaltu, tady ho nepotřebujeme rozhodně. Aspoň ušetřím trošičku paliva. Tak zaber, já vím, že je tu kopeček, ale to by ti nějak nemělo příliš vadit. Máš pro boha 16 válec, tak to musíš dát. Tak, tady ho máme. Caterpillar, nebo co to je, já už nevím, co to je za auto. Nevím, prostě jsem vzal nějaký, ne, to není Caterpillar. Nějaký auto z garáže jsem popad a naložil na něj ve skladišti balený písky a dovedl jsem. Tak, zaber a jedem. No, už se nám stmívá, už bych měl s tím videem končit, ale já myslím, že ten úkol dokončíme. Měl jsem obavy, jestli to stihnu, ale vypadá to, že jo. Jak říkám, pokud mě to přijde příliš dlouhé, tak vám tam hodím nějaké zrychlené části. Tak a zase, s Twin Steerem se nebudu spát určitě tam do toho problémového místa, takže s Twin Steera já vyložím to tady v těchto dvou prvních místech, tentokrát teda první z této strany a s tím Freightlinerem nebo co to je, teď nevím, teď si nespomenu, jak se to jmenuje to auto, pojedem až na to třetí místo. To není Freightliner, to je International, ano, to je to auto, u kterého to přeložení jako mezinárodní, jo. Ono teda jako češtině to je mezinárodní, no, ale zrovna název továrny výrobce vozu se asi nepřekládá, si myslím. Ale, tady malinko štrihnu za patník od zábradlí a hned tady mi to tady dělá takovýhle brikule. Auto dlouhý, jak tady jdem před výplatou a ještě za sebou vleču druhý, tak to se snažil nadjet, no. Jsem si bohužel nadjel poněkud moc. Tak, už se blížíme k prvnímu místu vykládky, ale já to budu muset vlastně objet a přijet tam se jakoby z té druhé strany. Jasně, teď to do mě samozřejmě napálí ze zadu, jako by nemohl trošku zpomalit. Tak teď už na palivu nebudem šetřit, rozhodně ne. Ale tohle já projedu samostatně. Tohle, ne, co to děláš, proč se tak strašně nakláníš, kámo, kdo ti to řekl, že se máš takhle moc naklonit. Ale tohle já nedám, tohle já neprojedu. Já nemám šanci, ten krám je příliš dlouhej na to tady. To já nevytočím, tohleto. Já se musím chytit, jinak poletím. Tak.
Omlouvám se za to drama, ale jak vidíte, už jsem myslel, že už tam nedojedu. Tak, přeskočíme do mezinárodní, ano, je mezinárodní HX520. Tak, ještě ho kousíček máme na laně. Ale fakt už jenom ten kousek k tomu druhému ohnisku požáru, no a pak s milým mezinárodním zajedeme až ke třetímu a bude úkol hotový a já si budu moct setřít pod čela a pak už můžeme jít lážo plážo, nemusíme spěchat, protože máme, nebo budeme mít všechno uhašeno. I když pravda tady jako, asi v této hře je to úplně jedno. Ještě tam máme z té dějové linie hasičská stanice jednu zakázku. Tak, já tady teď mezinárodního odpojím a musíme sjet. Pustíme s tím sjetcem. Ještě tam máme jednu zakázku, což je dovést z té první mapy čtvery spálený polena, což bude asi případ sám pro sebe a možná, že to nezvládnu ani v jednom videu, jelikož to bude záhul, ale uvidíme. Uvidíme, nechci předbíhat událostem. Teď tady budu mít spoustu aut, který budu muset nějakým způsobem rozvést, uklízet. Tak. Vyměníme auto. A můžeme tady s milým Internationalem frčet na poslední, třetí místo. Doufám, že už bez nějakých zádrhelů dovezem poslední dva písky. Zatroubím si pro radost, pokud tady nespadnu, to pěkně naklonilo, ale naštěstí ne nějak s tragickými následky. Tady musíme vymotat mezi kládama, tuhle já přejedu radši takhle středem. Teď je blbý, že je tma, že na ty pařízky uvidím ještě míň, jo, ale snad to nějak zvládnu. Říkám, já si to potom uklidím, tím, no, nezvládnu, to říkám, že na ní neuvidím. Tím už vás nebudu zatěžovat úklidem, ale jako bude to masakr, to je mi úplně jasný, že to jen tak nebude. To se asi budu muset změnit čas na den, protože to vidím blbě. No a teď další problém, jak já se tam dostanu. Jste viděli, jak já jsem se tam špatně dostával, tam. To je, kudy já tam mám najet? Aha, to ani nevědu, dobře. Tak, nakonec to šlo mezi těma stromama, což jsem ani nečekal. Až na to, že jsem si tady o něco zase chyt.
Tak, super. Neuvěřitelné, podařilo se ti to. Moji lidé tě sledovali s vypoulenýma očima. Od takového profíka by se měli učit. 2610 bodů zkušeností, 19800 peněz, což je sice krásná odměna. To jako musím nechat, ale znova už bych tu zakázku fakt dělat nechtěl. Každopádně já vám pro dnešek děkuju za pozornost, doufám, že se vám video líbilo. No a příště si dáme zase nějaké úkoly pro změnu. Mějte se hezky a ahoj.